Novou prodejnu v Uherském Hradišti slavnostně otevřela firma Interiér Group. Pro několik desítek hostů byl připraven vítečný raut, hudební vystoupení a bohatá tombola. Já strašně ráda pomáhám lidem vybírat vlastně třeba, co se týče židlí, tu správnou židli, která je pro ně vhodná. A potom mám z toho obrovskou radost, když přijdou zpátky a řeknou, jo, to je přesně ono, co jste mě vybrala, dobře sedí mě, dceři. Zuzana Pavelková firmu převzala po svém otci, který ji založil v roce 1996. Interiér Group nabízí kromě židlí také stoly, kancelářský nábytek, dětský, ale i zdravotnický nábytek. Interiér Group se stal zástupcem značky Ton a je také jediným prodejcem zdravotních židlí Terapia ve Zlínském kraji. Dále zastupujeme kvalitní české značky, zmínila bych jenom pár z nich, jako je třeba česká firma RIM, která je lokální, anebo LD Sitting. Večer se nesl v duchu dobré nálady, nechyběla ochutnávka vín a proběhla také vernisáž výstavy obrazů malířky Lenky Jurečkové. Tady původně byla kavárna, která provozovala výstavy obrazu, tak jsme řekli, pojďme v tom pokračovat a proč neskloubit židle a umění. Kromě prodeje židlí a nábytku, jako udělat takový kulturní stánek a nabízet i ty obrazy nebo tu kulturu pro lidi. Příznivci zdravého sezení a pohodlného bydlení si mohou sortiment firmy Interiér Group sami vyzkoušet v prodejně v Uherském Hradišti naproti finančnímu úřadu.